muž v nejlepším věku. Můžeš mi říct, co se s tebou děje? A mladá, atraktivní kolegyně. Sudruhý inženýr, mám tu problém. Aha, já tam jdu. Vztah nad rámec pracovních povinností. Co je v domě, není pro tě. Pepec. Však zcela rozvrátí. Hej, Karolko. Jeho poklidný život. Ježišmarja. Hořká komedie Jako jet. V úterý ve 20 hodin na CS Filmu.